Zdravím všechny ministry, já jsem Kaktus a vítajte u 6. dílu z vaší oblíbené a mojí oblíbené série Dobrodružství pan policajta Kaktusa. Dneska, jak jsem slíbil, se vrhneme na nějaké montování strojů a tak různě, ale první co, tak se na to musíme vyspat. To je první věc, co dneska uděláme. V minulém videu jsme dělali, čerpali jsme lávu, dotáhli jsme trubky. Tady máme skeleto, pojď dolů, kamo, au, pojď dolů. Kamo, celý v koženém. PvPčko nikdy nebyla moje silná stránka, to je vidět. Ale tak dám si aspoň čepicu. Dobře, tam ten šíp je zaseknutý. Vyndáme rubber a dneska budeme tedy se zaobírat výrobou stroja. Nebo těch strojů, které tady máme v plánu udělat. Tak, to je všechno. Lávu už vidíte, že máme v podstatě plnou. Tady ten první, aspoň minimálně ten první tanker. Samozřejmě se to dá do těch ostatních, jsem zvědavý, kolik toho nakonec bude. No a macerátor a tohoto generátoru se zbavíme, to znamená, že bychom mohli něco dovypékat v tom macerátoru, ať se nám nestratí energie, tak já nevím, vezmeme tam na to třeba nikel třeba, ten není zas tak potřebný, takže vydáme tam nikel třeba. Ne, nikel tam zrovna nejde dát. Nevadí. Tak já nevím, můžeme si přepálit třeba cobblestone na písek. Myslím si, že tak to funguje. Tak dáme ho tam. Ježíš, projdi těma dveřma. Tak dáme to sem. Ať se nám vypotřebuje energie. A jenom potřebuji, aby se vypotřebovala energie, to je všechno, nic víc nechci. Zničíme ho a dáme ho do toho. Tak. To už se vypotřebuje samo. Takže to teď zničíme. A jdeme z toho stavět první stroje, které jsou potřebné. Takže. První věc, co uděláme, tak bude geotermal generátor, kterým vlastně budeme pohánět veškeré ty stroje, jelikož, ježiš, láva je taky jeden z nejlevnějších zdrojů energie. Tak, dáme si bramborec. Tak. A geotermal generátor se dělá z generátoru, který už máme, dvou iron item casingů a skla. Takže první musíme udělat kladivo, které jsem měl a jelikož jsem umřel, tak jsem ho ztratil. Tak musím udělat kladivo. Udělat iron item casing. 4 skla. Tak. A ještě tam byly tyto flut celý. A na to potřebujeme tin item casing. Takže tin potřebujeme, ten máme tady. A co tam bylo? Glass pane? Jo, glass pane máme taky, myslím. Mám potřebovat dva. Tak. Jo, ale ty tiny potřebuju 4. Tak. Naděláme z toho tin platey. Tin item casing. Fuck. Bože. Dobrý, tak. Už to jde. Tak, iron item case, ne, flut celý, glass, generátor a item casing a máme geotermal generátor. Který, já nevím, dáme si ho někde třeba tady. A to okno asi zrušíme a dáme tam toto. S tím, že sem jde ten geotermal generátor. A tady dáme, jak tady budou někde ty stroje, které tady dneska dáme. Tak. A teď. Do toho geotermal generátoru samozřejmě musí vést láva. Tak, mohla by vést tady má.
A někde... A tady by mohla jít dolů. Kuš. Ještě uděláme to tady dole. Tak. Tak, tak, tak. Samozřejmě tady potom uděláme to stejné, co je tu. Ať to vypadá tak jako víc laboratorně a sklo tady zatím dávat nebudeme, necháme to zatím takto. A do geotermal generátoru, jakmile se naplní tady ty tankery, tak do ní přivedeme první lávu. A nebo vám to můžu ukázat i zrovna, tam přivedu lávu, teda aspoň kousek. A to pak zničím, sice o nějakou část lávy, no vlastně nepřijdu, ono se to dá ve formou krystalu, takže to je v pohodě. Tak. A už vidíte, že to tam teče. Jo, že se to nabíjí. Sice je to, jak je toho málo, tak to trvá chvíli. Ale samozřejmě, kdyby do toho tekl plný proud, tak je to samozřejmě něco jiného. Jo, ale takhle vidíte, že se to vlastně plní. Tady už se generuje ta energie a tady už se to postupně bude doplňovat. Takže... Můžem to teoreticky i nechat plnit, že jo? Proč ne vlastně? A my si jdeme udělat jako první věci, jdeme udělat electric furnace. Takže, ano, vlastně prvně bychom mohli udělat více macerátorů. Protože macerátory jsou potřebné. A flint, nemáme flinty, ale máme doufám aspoň štěrk. A štěrk taky nemáme. Jo. No, jeden flint tu je, ale... Ale štěrka nemáme, dobře, takže se pojďme ještě po štěrku rychle. Protože macerátory jsou potřeba, to z toho důvodu, že macerátor dělá jednu tu věc a to vy už dávno víte, to už jsem vám ukazoval, že on umí, to tady to furt generuje, tam je té lávy asi ještě dost, že umí z jednoho vlastně syrového nebo prostě toho stavu z nějakého toho orečka umí udělat dva. Takže to je věc, která se nám samozřejmě bude hodit v případě toho těžení, že jo, v případě toho následného zpracování kovů. Ale já potřebuji najít napřed ten, že jo. Já potřebuji najít gravel. Potřebujeme štěrk. Tak se pojďme tady dolů. Zaběhneme do dolů, zrovna se koukneme aspoň, jak vypadá situace s tím, s tou lávou. Kolik tam toho je. Natěžíme nějaký štěrk. Zanesem ho na vrch. Uděláme flinty. Tak jak to tady vypadá. No, tady už je to vypumpované, ale zatím vypadá, že tam ještě cosi je. Tak je to dobré. Tak a já potřebuju štěrk, ale. A, zombik. Tak, dobrý. To bychom měli vyřešené. Tam vzadu jsem viděl štěrk, no ale problém je ten, že tam není ta. Tam je problém, že tam nejsou... tam nemám... A tady, hele. Tam nemám schody. Ale štěrk máme tu, je to dobré. A hele, zrovna první flint. A jistý macerátory udělal aspoň dva. Když už máme jeden. A zrovna ten natěžený štěrk aj vezmu nahoru. Výborně, máme druhý flint, takže už máme... Tak už máme na jeden macerátor. Jo, dneska na ty flinty máme docela štěstí. Ale, hej, to už ani není možné. Prosím, ještě pátý. Rychle, pátý flint. No toto není možné ani. Tak ještě si natěžíme pár těch flintů tady. Teda flintů, ještě na gravelu. Tak, to je nám malo stačit zatím, 35. No, takže tady to zatím vypadá tak, že to pumpuje. Tady to vypadá dobře. Jo, a vypadá to, že to ještě nekončí, tak je to fajn. Tak, zvezneme si tady ten redstone. To, co jsme tady nemohli vzít kvůli lávě. Je ho nějak moc, toho redstoneu. Ale to nevadí, redstone je potřeba. Krása, krásné, krásné. Tak,
Teď se udělá lávovo jezero a pustí se tam znovu. Výborně. Tak jo. Tak jdem. Vylezem zpátky nahoru. Takže tady se to plní, tady je to dobré. A možná víte co, já to možná zastavím, protože tam té lávy budeme mít dost. Takže já to zatím zastavím, ať nám to nezůstává v těch trubkách. Protože si myslím, že to nám vystačí absolutně na to, aby se to naplnilo. Tak, vylezeme nahoru, půjdeme postavit ty první stroje, uděláme napřed macerátor a můžeme macerovat ty orečka. A pak si uděláme electric furnace ze dvě aspoň. Ať to tam máme hezky nastrojované. Tak, vylez. No, tady říkám, tady už bude plno. Já myslím, že dokonce i tanky budeme muset ještě přidělat. Což nám nečiní problém, klidně přiděláme. No problemo, señorita. Tak, 6, tak uděláme, máme, tak uděláme zatím jeden jenom. Jeden nám bude stačit, ale prvně se vyspíme. Ať tady nemáme moc potvor. Tak. Jdeme na to, macerátor. Takže. Macerátor můžeme udělat. Nebo musíme udělat z basic machine casingu. Electric circuitu, takže budeme potřebovat copper, který tu máme. Potřebujeme ho nakatovat, takže potřebujeme ještě cutter. Takže uděláme toto. Tak. Nastříháme si pár copper cablů. Vezmeme tady pár těch rubrů. Tak, uděláme si insulated copper cable. A teď můžeme udělat, nemůžeme, protože jo, máme to dobrý. Musíme udělat ještě iron plate. Tak. Po stranách redstone a tady copper cable a máme electric circuit. Do toho budeme potřebovat ještě ten basic machine block, takže 8 iron plateů. 2 cobblestony, takže vlastně už to můžeme udělat, takže basic, jak to je, basic machine casing, dolů electric circuit a navrch 3 flinty a máme macerátor. Takže ho tam zrovna půjdeme dát. Dáme ho tady dolů, dáme je vedle sebe. A vidíte, on jak vedle toho generátoru, tak on se napumpuje to, on se načte jakoby. Tak toto můžeme zrušit, tam už je dost. Tak. Takže tady máme zatím hodně. A teď, aby jsme to mohli propojit, nebo aby se to dalo lépe propojovat, tak na to použijem ten kábel. Vidíte, to se načte. Tak. A teď už tam v podstatě můžeme dát jakýkoliv to orečko, jo. Tak teď tam dáme aluminium, jen pro ukázku. Jo, a udělají se nám z toho dva. A máme dva crushed aluminium ory. Krása. Tak, já to všechno nahážu zatím do bedny. A můžeme v podstatě směle naházet taky. Takže jdeme na to. A můžeme vyrábět. Jestli se to bude dělat randál, ale to nevadí. Když tak si to slumím. No. A teď jdeme na ty pece. Takže electric furnace. A na to potřebujeme iron furnace a ta se dělá z klasické furnace a 5 iron plateů, takže potřebujeme 2. Tady potřebujeme ještě 3 irony. Takže kde máme irony? Tady. Tak uděláme tady 3 zatím, to je teď jedno. Vypálíme tu 3 irony. A tady mám ještě nějaké kaktusy, hele, dokonce. Tak z nich uděláme sealant. A nemáme to kde dát. Dobře. 1, 2, 3. Tak, vezmu tady ty dvě pece. Ať to můžeme udělat. Druhá, honem, pojďme. Ještě třetí honem. Tak. Uděláme
ty iron platey. Raz, dva, raz, dva, dva. Furnace, máme iron furnace. Dále potřebujeme dva electric circuity, takže samozřejmě další dva irony. Další dva irony. A pak už tam není nic, myslím, ne? Jo, pak už jsou to jenom redstony. Tak, teď budeme potřebovat do 12, takže potřebujeme ještě dva tyto. Dva tyto. Kamoše. Kde je to? Jo, tady. Teď potřebujeme cutter. Jej, já jich mám málo. Já jsem s tím, jak jsem nepočítal. Tak si nedošlo. Tak, čtyři. A máme to. Máme. Raz, dva. Raz, dva. Jo, já jsem neudělal, ale ještě ty... Jež, já jsem dobrý. Teď jsem neudělal ještě toto. Tak, platy. Raz, dva, raz, dva. A kde jsou? Kde jsou ty kabely? Tady jsou. Tak, electric circuit. Ještě udělám pro jistotu jedny ty, ať to můžu dovést tu elektriku k ním, že jo? Tak, ať to můžu nějak dovést, takže raz, dva ještě, poslední. Ať mám tři kabely, ke kterým to pak můžu dovést. Tak, mám dva electric circuity, ty jdou do, ne, ty jdou nahoru. Raz, dva, raz, dva. Jo, máme electric furnace, což je věc, která je prostě výborná a vhodná, abych tak řekl. Tak, to dáme sem a sem. Vidíte, jak nám to tady krásně pracuje. A hodíme tam ty copper cable, tak. Ať se to nabije. Krásně. Tady vidíte, že to pomalu už dochází hezky. Tak, už se to zastavilo, máme to v podstatě plné, to je dobře. A teď musíme už jenom počkat na ty crushed copper ory. Ale, ještě, mám vlastně takový nápad, napadlo mě, že bychom mohli udělat extraktor. A extraktor slouží k tomu, aby jsme vlastně, tak to řeknu, z jednoho toho sticky rezinu by měl udělat tři rubry, tři tady tyto věci. Protože samozřejmě já ten tritap vezmu, já to zrovna očešu. Tady jsou dokonce, aha ne, nejsou, škoda, já si myslím, že jsou tady dva. Tak, máme 8 sticky rezinů. No a pomocí toho extraktoru by se měly udělat ty, by se měly dát udělat tři ty rubry, jakože, tak, mě přestal mozek mozkovat. Tak, 8, tam docela pěkně vyjde aj 8. A potřebuji na to teda ten jeden electric circuit, basic item casing. Takže 8 iron, hele, tady máme přímo 8 ironů, tak to využijem. A máme tady, teda vidím, koukám, jeden stack, druhý stack, 14 diamantů. Jo. Takže těch ironů bude potřeba dost. Ale to nevadí. My ještě nějaké natěžíme. Případně později, když už se nám nebude chtít chodit těžit, můžeme je chodit klonovat. Ale to už je zase trošku vyšší elektrika, nebo prostě elektrika. Ne, vyšší stupeň levelu tady téhleté inženýrské práce, což budeme dělat později. Tady 8. Nadáme to okolo. A teď 4 tritapy musím udělat. A já budu mít tak maximálně na 3. A ten jeden musí být celku, takže nemáme dřevo, tudíž musíme na dřevo. Na, jít si natěžit jeden strom tam někde. Tak.
Možná později, pokud budeme mít ještě víc těch kaktusů a víc těch trubek, tak můžeme vyčerpat i tu lávu s tadyma, co je tu. No, která je tady už dokonce navedená. Tak potom můžeme zbavit nějak ten spodek. No, a vyčerpat to s tadyma. Tak. Máme 5 oak woodu, to zatím stačí. Pak, jak jsem v minulém videu říkal, někdy zajdem na pořádné těžení. Uděláme zase vyloženě nějaký těžící díl. Kaktusy nám rostou, to je dobře. To je správné. A jeden tree tap. Tak a teď je nasázím, počkat, co tam potřebujeme? Jo, to už všechno mám, nemáme. Nemáme udělaný ten electric circuit. Nemáme electric circuit. Tak. Jeden. Item casing. Teda iron plate, tak. Už blbnu. Raz, dva. Electric circuit. Basic machine casing. Tree tap a extraktor. A extraktor píchneme tady do té volné díry, co tady je. Připojíme ho. A teď se podíváme. Jo, vytěžíme ještě tady ten tím tree tapem tohle. O, ty nás toho vypadly 3. Krása, tady už taky vyrostly. O, další 3, paráda. To najednou bude aspoň pořádně těch rubberů teda. Tak, sticky resin. A jestli mě teda paměť neklame a Vicky neklame, tak by z jednoho měly být 3. Paráda, nesklamalo to, jsou z toho 3, což je úplně super. A jo, tady už je nakrašováno, takže tady už můžeme dát zpátky. Můžeme výjmout. No a vyspíme se. Počkat. Tady gravel byl předtím aj. No nevadí, aspoň jsme si nějaký natěžili a flint máme taky. Takže teď máme do zásoby taky. No a v nějakých dalších dílech, krom toho, že teda půjdeme těžit, tak si začneme vyrábět aj elektrické nástroje, aby jsme to měli takové jednodušší. No tohle vypadá úplně parádně. Nádherně to pracuje. Tohle je plné. Nech kam tečeš. Víte, jak se to posune? A už se to posunulo, aha. Jenom jsme to nestěli zaregistrovat, dobře. Tak, tady bych dal. Ať to vypadá trochu, je to jenom tak jako takhle. No a víc, přibydou sem ještě samozřejmě nějaké další stroje, jo, například potom nějaké heatry, nějaké pece. V případě, že bychom se chtěli pojat na měsíc třeba prozkoumat něco, tak samozřejmě pojáme se ještě tam. No ale ještě máme nějakého trošku času, takže se můžeme ještě podívat, když máme tady, když se nám dělají ty copper ory, tak se můžeme jít podívat ještě v rychlosti na to místo do dolu. Můžeme ještě teda trošku zapumpovat a půjdu tam vytěžit nějaký ten zbytek věcí, co tam mám, ale ještě počkejte, já si vezmu ty pochodně. Protože mi se mi zdá, že jich mám málo, v podstatě žádné. Tak. Tak, 53 to by nám mohlo stačit. Krumpáč máme, dostat se s tam máme taky jak, takže to je v pohodě. Takže půjdeme vytěžit tam ten zbytek, co jsem viděl, nějakých věcí, co tam je. Později, až budeme zase na jinčím levelu, tak tady můžeme udělat výtah. Což je taky věc, která se nám může hodit. Postupně ještě vytěžíme tady ty věci, kolem kterých jsme teď prošli. Co je tady? Dořítí Enderman. Pavouk. Netopír. Tak. Těž.
Natěžíme ještě nějakou část, tam už vidím, je, tam mě to uvolní krásně ten iron. Tak. Potom vidím, že můžeme pak natěžit obsidian, což je výhodné. Je to výhodná koupě, pane. Tak. Tam vzadu nevím, jestli něco je, to se uvidí časem. Ale my si tady pokácíme. Potěžíme ten tin samozřejmě společně s koprem, z mědí, tak. Podíváme se ještě tady, co si bylo. Tady byl silver, který se někdy, sice ne na moc věcí, ale někdy se taky může hodit. Jo, tady už jsme byli. Hele, tady zkusím natěžit to aluminium. Tam to se mi asi nepovede, takže, nepovedlo se ani toto. Dobře. Aha, tin. Takže říkám, natěžíme ještě pár těch, pár bloků, ať se tady vytěží. Tak, tady už to jede. To je dobře, že už to jede jak má. Uhle si vezmu, to se hodí vždycky, že jo. Potom jak budeme mít samozřejmě už nějaké ty elektrické pomůcky a věci, tak to samozřejmě půjde všechno rychleji. Ale zatím je nemáme, tak je nemůžeme využívat. Nemáme je postavené a samozřejmě to taky zežere nějaký materiál, až jeho to umí zežrat dost. Tak počkej mě, Silvre. Silvestre Stelu, ne? Tak, co je tady? Další Silver? Nebo co to je? To není silver, to je... Co to je? To je aluminium, jo, ježíš, no, tak Silvestre je tady. Tak, je tady něco dál? Kromě toho, že nic. Je tady iron, to je v pohodě. To se vždycky hodí. A zatím je další iron, a tam je další iron, kterého jsem si nevšiml. A, výborně, další. Ten se tady pěkně vygeneroval. Tak tebe si taky vezmu, aby tě nebylo líto, že jsi tu sám. A, tady nahoře ještě něco je. Spodíváme. A tady už jsme byli. Je, aj, malý zombie. Malá svině. Ne! Mně se rozbila ta vlastně. Já nejsem v tom PvPčku až tak dobrý, takže... Takže bohužel. No tady. Tady chrčí zombigoné. Natěžíme pár věcí, máme 28 minut za sebou, takže jak si vytěžíme nějaké ty věci tady, tak ukončíme tento díl, ve kterém jsme si postavili nějaké první stroje. Začali jsme je využívat a začali jsme využívat prvně energii z lávy. Časem můžeme samozřejmě napojit i na jiné druhy a můžeme si je i porovnat a vyzkoušet. Tak. A jsme v průrvě. Jo, to je ta průrva, ve které jsme byli i tenkrát, aha. No jo, vracíme se do prvních dílů. Tak, tin. Tin, tin, tin. Slyším skeleťáka. Kostík tady, někde na druhé straně. Tam za tebou asi jít nepotřebujeme, takže tebe necháme být. Tak počkej, tak je nad náma nebo vedle nás? No, jak se ty zvuky občas tak jako míchají, tak není poznat, s kama ten zvuk jde, že jo? Je, a tady je dost koulu. Tady je dost uhlé. Spousta věcí, spousta materiálu. A ještě víc XPček a všeho možného, to je uran? Ne, to je něco jiného, to je...
To je, jak se té věci říká, lead. Nám to nevystačí, my se sem pak budeme muset ještě vrátit, evidentně. Tak budeme se sem muset pak ještě vrátit, protože nám to došlo, nevystačil nám. Nevadí, vrátíme se sem jindy. Jsme to nechali. A jenom jsme to nechali. Nevadí. Tak, jsme tu. Takže teď už to můžeme vypnout, protože teď si myslím, že už to bude fakt plné. No, ale jezero vypadá, že ještě je pořád veliké, to je dobrý. To se mi líbí. Vylezem nahoru. Říkám, myslím si, že teď už to bude plné, když se tam vrátíme. Takže teď už se to bude akorát plnit a hromadit v trubkách, takže možná uděláme ještě jeden stojan celé té. Jeden stojan té těch barelů jakoby. A žádná bouřka zatím. Tak tu se nám už tady dostou do plné krásy. Ještě se pracuje? Už se nepracuje. A co, došlo to? Je, nám tady došlo to. Tak natankujeme kousek sem. A uděláme ještě teda, než budeme končit, tak uděláme ještě jednu. Uděláme ještě jeden ten tanker, protože nebo kolik můžeme z tohoto udělat. Raz, dva, tři asi uděláme jenom. Protože je toho přece jenom hodně. Tak. Můžeš se napájet ještě tady. I jak to jede rychle nahoru. No, tak když je tam toho hodně. Co ty, napájíš se, dobrý je to, No. Jo, to bylo za zvuk. Tak já s toho udělám staky, ať se to lépe skladuje. Tak. Takže stak je tady. A stak je tady, takže dva. Iron ory. Staky. Tady máme 42 rabrů, je to paráda. A příště bychom ještě mohli teda se trošku zaobírat pořádkem, protože je tady fakt bordel v těch trůlách. To je hrozné. A začalo nám pršet. Nevadí. Tady nám to teče hezky, jako plní se to docela rychle. Na to, kolik tam to původně bylo. Jo, jo, je to dobré. A hlavně tady se to vypotřebovává taky. Jo. Tak, necháme to tak běžet. Ono se to bude spotřebovávat. Ono to bude prostě vyrábět a tak. Dobrý. Tak to jsme měli. Tak, dáme to sem. Najíme se. A to bude pro tenhle díl konec, přátelé. Takže já vám děkuju, že jste se dívali. Uvidíme se spolu znovu už 7. dílu našeho dobrodružství, ve kterém si zpátky zatěžíme, uděláme si pořádek v truhlách a zorganizujeme nějaké další stavění, buď strojů, anebo nějaké další vypalování, protože tady toho máme opravdu hodně. Tak jo. Takže se mějte hezky, užívejte si života všeho, co můžete, mějte se pěkně, zdravím vás a ahoj. Vás učení,